Čauko, moje meno je Natka a vy práve pozeráte už 10. diel našej relácie TV na Muni TV, kde vám predstavíme rôzne telesné, aby ste sa na začiatku semestra vedeli ľahšie rozhodnúť, ktorú z nich si zapísať. Je 7:30 ráno a na úvod dňa si idem vyskúšať základy športových masáží. Po všetkých tých športoch je potrebná nejaká tá regenerácia, takže poďme na to. Masírujeme kloubní jamky, nalezeme do podpaží, tak od periférie k srdci. Udělejte trojice, jeden lehne, dva se postaví. Na základoch športových masáží sa študenti naučia základné masérské hmaty, ktoré sa využívajú pri regeneračnej a športovej masáži. Začínáme zády, šíji, pokračujeme dolní končetiny, horní končetiny, hrudní, břicho, obličej, hlava. Prakticky všechno. Vy můžete udělat tohle, když ho vytřásám, volně si ho vytahuji, můžu jít do boku, postavím se sem a lehce uvolním celý kloub, celý pleten, zámení do strany. Vidíte, jak ty svaly se dají krásně potacovat. No? Takže takhle, tohle postavení. No? Hodiny základov športových masáží trvají 100 minut. Celková kapacita predmetu je dokopy 40 študentov na semester, pričom jednej hodiny sa kvôli kapacite učebne môže zúčastniť maximálne 20 študentov. Je potřeba si donesť vlastný masážny prostředek, to znamená nejlépe olej, pretože který je na učení nejvhodnější, potom ručník anebo prostěra pod sebe a volný oděv, aby se člověk mohl vysvěct a obléct, aby mohl dělat sám vzorek a mohl sám masírovat. Proč jsi zapisala tento předmět? Tak já studuji na lékařském fakultě všeobecné lékařství a měli jsme tam trvánku anatomii a tohle mi přišlo takový, že se tady hezky prolíná prostě jakoby péče o ty svaly a zkusit si prostě vyhmatat určitá hlavá místa a tak. Mně se to moc líbí, já už to dělat svůj mám podrobné, takže jsem se rozhodla prostě si to jakoby zopakovat a přijde mi to fajn, že člověk pak může v praxi to zkusit třeba na své rodině někoho namasírovat nebo tak. A když to máš po druhýkrát, tak se to neopakuje? Jako opakuje, ale člověk se tak nějak ucelí a mám pocit, že když prostě budu vidět, jak namasírovat záda nebo třeba nohu. Tak já bych byl jako upřímný, tak já jsem zaspal zápis předmětů, co se týče tělocviku. A tady pak bylo víc to. Na druhou stranu přišlo by to jako velmi zajímavý, já jsem sportoval od malička a té regenerační části toho sportu jsem vždycky jako věnoval minimum času. Naučil jsem se masírovat. To dává smysl, že jsou to masáže, základy masáží, ale je to občas jako chemie, kde zatlačit, kde povolit. Taky nějaký jako základní povědomí o těch svalech. A druhá věc, proč je tady ten předmět jako dost dobrý, je ta část, kdy jste vlastně ležíte na tom stole a jste masírovaní, což je půlka té hodiny, proto sem chodím hlavně. Takže pokud chcete masáž zdarma jednou týdně, doporučuji. Základy športových masáží mám vyskúšané. Naučíte sa tu masírovať naozaj celé telo od nôh, cez brucho, chrbát až po tvár. No a okrem toho, odtiaľto odídete úplne vymasírovaný, takže čo viac dodať.